Co to je? Tohle je topol, co to je? Jaký? Kabří, ne, teda nějaká vrba. Ne? Tak hele, pozval nás, zavěs se za to vrchní lano a sedej do toho. Ne, ne. Tak, pěkně, zavěsní, super, super. Dobrý, máme ho, dobrý. Máme ho, Matez, máme ho. Dobrý. Ty z toho hodí dolů, já ho pustím. Tak jedem. Ne, čepice mu nedávaj, upal nebude. Jedem. No ty vole. Ty vole, jak Ježíš na kříži, ty vole. Tak ahoj, ty. Voda! Zvedni nohy, zvedni zadek! Jo, a je tam. Je tam, ty vole. A teď tam bude více do zůvního dne, ty vole.